A cvičení Adam and Warrior 2020 je od začátku koncipováno jako cvičení pro sladění všech prvků v rámci úkolů skupiny Armády České republiky na RF v letošním roce 5denní pohotovosti, takzvaně VJTF, Very High Joint Readiness Task Force, s tím, že my tady procvičujeme sladění vlastně všech podpůrných prvků s manévrovou jednotkou vlastně v operaci, kdy se tu podílí vzdušné síly České republiky, palebná podpora zastoupená minometnou baterií a samotný manévr provádí jednotky úkolového uskupení na ofenzivní téma a defenzivní téma v obou druzích operace. Cvičení se odehrává zde v vojenském vysokém prostoru Libavé, kde reálně cvičí asi 600 lidí.